Čus borci, máme tady FIFA rating 2020, to znamená nová FIFA už je venku, nebo respektive není venku, ale ratingy už jsou venku a my se jdeme podívat na to, jaký ratingy dostali jednotliví hráči, první point, ale důležitý co je říct, tak nebudeme hodnotit, jaký jsou to karty ve FIFA, to nechám někomu jinému, ale budeme hodnotit na to, jaký ty hráči reálně předváděli výkony a jestli rating, který dostali, odpovídá jejich výkonům ve skutečnosti. Že na to se podíváme v dnešním videu a vy určitě dejte odběr, pokud jste nový, odběr, zvoneček, já jdu na to a začneme asi hned tím nejzajímavějším tématem a to je, že Messi má lepší hodnocení než Ronaldo. V posledních tuším, že dvou nebo třech Fifách to bylo stejně, oba měli 94, s tím, že letos teda Messi 94, ale Cristiano Ronaldo 93, to znamená Messi o jednu kartičku lepší, nebo o jeden point lepší. Já si myslím, že to, nebo důvodem toho celého jsou dvě věci. První je, že Messi měl jednoznačně lepší ročník. O tom asi žádná, individuálně na tom byl mnohem líp. Co se týče týmových trofejí, tak ne, protože Ronaldo vyhrál i s Portugalskem, vyhrál s Juventusem ligu, jo, takže měl dost trofejí, takových těch důležitých, prostě vyhrál ligu, plus ještě měl trofej i z reprezentací. Na druhou stranu, Messiho individuální sezona byla úplně někde jinde, hrál skvěle a ať už se to týče gólů nebo asistencí, tak Messi byl prostě, dalo by se říct, no, ne že by se dalo říct, on to tak bylo, byl úplně jinde než zbytek Evropy neboli zbytek světa. Takže podle mě zaslouženě 94, ale já osobně si stejně myslím, že vliv na to mělo i to, že Juventus se spojil s Peskem, to znamená, že Ronaldo má o něco trošku menší hodnocení, i když já osobně si myslím, že je to zasloužený. Ale je to i takový ten marketingový point, přece jenom Juventus odešel, Ronaldo je hlavní tvář Juventusu. Může to tak být, i když Piemonte Calcio taky není úplně špatný klub, že jo. Takže asi hlavní novinka tohohle videa, Messi 94, Ronaldo 93. Co se týče brankářů, tak máme tady změnu na nejlepšího brankáře téhle FIFA, Oblak 91. A De Gea, který měl doteďka nejvíc, tak má 89. Za mě naprosto přirozený a zasloužený. De Gea neměl tak dobrou sezónu, respektive rok a půl poslední neměl úplně tak dobrý. Zatímco Oblak je vynikající, je prostě momentálně asi číslo jedna. No, číslo jedna. Je určitě v top 3. Za mě Alisson, Ederson a právě Oblak jsou top 3 momentální gólmani na světě. De Gea z toho zaslouženě vypadl, spadl na 89. Já si myslím, že 89, 88... je pro něj tak nějak odpovídající, ale teďka se jdem podívat trošku na věci, se kterýma já třeba úplně nesouhlasím, tohle byly dva pointy, se kterýma jsem souhlasil, ale druhý nejlepší záložník na celý hře je Luka Modrič. Jasný, chápu, vítěz zlatýho míče, souhlasil jsem s tím, že vyhrál zlatý míč, hrál skvěle, ale poslední rok se mu vůbec nepovedl a za mě osobně, aby byl druhý nejlíp hodnocený střední záložník na FIFA, je totálně přestřelený. Prostě Modrič neměl dobrou sezónu, šel hodně dolů, už je relativně starý a to nejlepší má za sebou. Já si myslím, že u Modriče hodnocení 88, 87 by bylo tak nějak optimální, ale dát mu 90 a udělat z něho druhýho nejlepšího záložníka na hře, to je hrozně moc. Další, kdo je zase přestřelený a zase hráč Real Madrid. Prostě vím, že Real je hodně ceněný, nebo respektive hodně přeceňovaný v některých způsobech, ale prostě zase Ramos. 89, sorry, ale aspoň, že není nejlepší nebo nejlíp hodnocený obránce na FIFA. To jsem velice, velice rád. Je to samozřejmě Van Dijk, kdo jiný. Ale jsem rád, že aspoň Van Dijka dali jako nejlíp hodnocený obránce na FIFA a nebyl to Ramos. Už 89 je prostě není úplně úlet. Ale to kdyby byl zase nejlepší, no tak to už by mi asi kleplo. Každopádně je to podle mě moc, nezaslouží si tolik, já bych mu dal osobně třeba 84, 85, max 8, no 85 bych mu dal, více jak 85 si podle mě nezaslouží. Zase dostal úplnou raketu, ale víme, jak to tady je, prostě Fifka, Ramos, velký jméno, velký mediální humbuk, musí mít hodně velký rating. A potom smutný je, že lidi hodnotí podle ratingu, který mají hráči na FIFA, tak ty hráče hodnotí ve skutečnosti, jakým způsobem hrajou, jo. Což je podle mě úplně mimo, i proto říkám fotbalový manažer život. Další hráč, který teďka už není hráčem Real Madrid, přestoupil do Paříže, konkrétně se bavíme o Keylorovi Navasovi. Každopádně 87 pro hráče, nebo respektive pro brankáře, který dělal náhradníka, to nejlepší už má za sebou.
A dobře, ono Courtois dostal dokonce ještě víc a za mě Courtois ani není lepší golman než na vás, takže Courtois úplně to stejný, respektive mnohem víc přestřelený než na vás, ale i těch 87 pro Navase mi přijde dost. Neříkám, že měl mít nějaký velký downgrade, ale myslím si, že 85 by na ní tak bylo asi tak optimální. Ale samozřejmě úplně ještě větší úlet je Courtois, jo. 89 Courtois se... Za co? Kromě toho, že hraje v Realu Madrid, tak prakticky vůbec nic. V Realu ho nechtějí fanoušci, prakticky nikdo ho nechce. Teď jsem chtěl vypustit, kdo všechno ho nechce, ale prakticky by se dalo říct, že nikdo. Prostě Courtois out a na vás. Jakoby 87 je ještě hratelný, je to ještě hratelný, není to takový úlet jako u Courtois, no. Další, kdo má přestřelený rating a tomu šel hodně dolů, je James, který má letos 85, jsem rád, že mu ho snížili, ale i tak si myslím, že je to extrémně hodně. On relativně James od roku 2014, je to 5 let, kdy odehrál skvělý mistrovství světa. 5 let. 5. Po 5 letech si pořád drží jméno z toho mistrovství světa. On reálně od té doby skoro nic neudělal. V Bayernu se za 2 roky absolutně neprosadil. V Realu OK, měl nějaký dobrý části, ale v Realu ho nakonec nechtěli. A reálně, jak on se dostává do té smetánky, dejme tomu, no v top 100 hráčích je. V mém případě ani náhodou by tam nebyl, jakože unreal prostě, aby se tam dostal. Takže James za mě určitě by měl jít víc dolů. Neprosadil se prostě v Bayernu, nechtěli ho tam, teďka ho chtěli prodat i z Realu, jenom se jim ho nepovedlo prodat, takže zůstal, ale za mě hrozně velký hodnocení. A stejně tak Rakitic, 86, jeho pozice v Barceloně se zhoršuje, já už jsem ho dával do přeplacených hráčů na fotbal netradičně, když jsem dělal video, postupně mizí se základní sestavy, ale hlavně jeho výkony, mizí zaslouženě, to je to podstatný říct, on mizí zaslouženě, prostě už nějakou tu dobu nehraje za mě úplně dobře, první rok, dva měl v Barceloně fakt dobrý, ale postupně jdou jeho výkony pořád dolů a to je samozřejmě problém. No a tímhle nekončíme, máme sice za sebou celkový ratingy, ale podíváme se ještě na nějaký takový ty detailnější ratingy. Ronaldo, weak foot, 4 hvězdy, Neymar 5. Jakože nic proti Neymarovi, já mám Neymara relativně rád, vím, že spoustu jího rádo nemá, ale za mě je Neymar frajer, ale ty vole, jak může mít Neymar? 5 hvězdiček na levou nohu a Ronaldo jenom 4. Když Ronaldo je ve finále skoro jedno, jakou nohou vystřelí. On je prostě schopný to tam vzít levačkou a napálit to úplně do šíby a dostane 4 hvězdy. Neymar, neříkám, on taky je relativně dobrý, slabší nohou, ale absolutně se to nedá srovnat s Ronaldem a nechápu, jak může mít 5 hvězd. Nebo respektive bych to pochopil, pokud by měli aspoň oba 5 hvězd. To bych si řekl, OK, Neymar by mohl mít asi spíš 4. Ale jak může mít Neymar víc hvězd, jak Ronaldo na weak foot? To je prostě úlet, jo. A potom ještě větší, tohle je za mě asi největší přestřel z celý FIFA. Raheem Sterling, hodnocení 79, sorry, zakončení 79, zakončení. Ty píče, ten týpek dělal 3 roky v řadě přes 20 gólů, nebo minimálně poslední dvě sezóny měl okolo 20 gólů, Premier League. A má zakončení 79, ty vole, kdo do píči tohle vymyslel, hej, 79 zakončení, pro srovnání Eriksen 81, Mane 83, a tím nechci říct, že Mane nedává goly, nebo je špatný zakončovatel, špatný hráč, ale pokud srovnáme zakončení Maného, který je schopný zahodit úplný úlet, a Sterlinga, který je v tom zakončení fakt jako klinický, tak kde se to vzalo, ty vole, kde do prdele tohle někdo vymyslel? Sterling hodnocení nebo zakončení 79, to je... What? To je nesmysl. A naopak, Sterling tady má dribbling 89, co je jeden z největších dribblingů na celý FIFA. A, nebo jeden, dejme to v top 10 je. A jakoby sorry, ale Sterling není zrovna úplně nějaký extra dribbler. Jasně, dokáže obejít hráče, není špatný, ale že by byl vysloveně někdo, kdo se vyžívá v dribblingu, no to asi hodně těžko. A naopak sílu 57. Ty píčo. 57 síla, hej. Víte, kdo má stejnou sílu? David Silva. To znamená, David Silva, takovejhle týpek, má stejnou sílu jako Raheem Sterling, který, ty vole, ok, je malinký, ale on když se zapře, jeho je skoro nemožný odstrčit od míče. Prostě Sterling je jeden z těch hráčů, jako třeba Kyle Walker, to jsou prostě taky ty malí hráči, ale robustní, který je skoro nemožný odstrčit od míče. A on dostane sílu 57, ty vole. Stejně jako David Silva, který skoro jako nejde do osobního souboje. Úplný úlet. Hej, mě třeba jako karta Sterlinga mi přijde nejvíc nebo nejmíň reálná ze všech karek, který jsem viděl. Reálně. Prostě zakončení, který on má nejlepší, jako jeho největší přednost je zakončení a výběr místa.
má 79, jako totální průměrák. A potom tam má dribbling 89, což on je jakoby dobrý dribbler, ale nic úplně extra. A sílu 57, když on naopak je relativně dost silný. No prostě úplně vám to jde mimo hlavu, úplně tak to dělá hlava. Prostě nesmysl, totál. Jdem se podívat na další a máme tady několik paradoxů, konkrétně Alba je podle Fifi lepší než Andy Robertson. Nic proti Albovi, je to kvalitní back, ale do prdele, jak může mít větší hodnocení než Robertson, který je podle mě suverénně nejlepší levý back na světě. V posledních dvou letech nemá konkurenci. Robertson by strčí úplně každýho do kapsy, ať se to týče výkonu ve velkých zápasech a hlavně konzistentnosti. On je neuvěřitelně konzistentní, on prostě podává každý týden podobný výkony, prostě zajebat může 85 a Alba 87. Unreal, aby měl Alba více jak Robertson, prostě zase FIFA, protože hraje v Barceloně, protože má větší jméno, protože je lepší marketingově, to je jediný důvod, ale reálně fotbalově Alba ani náhodou není lepší než Robertson. Další, Kimmich lepší než Arnold. Kimmich má 86, Arnold dokonce ani nebyl v top 100, takže nevím jaký má hodnocení, ale prostě nebyl v top 100. Sorry, ale Kimmich za mě, nechci říct, že by byl špatný fotbalista, to v žádném případě, je skvělý. A teoreticky by se dalo říct, že je možná o něco lepší než Arnold. Já osobně bych je dal na stejnou úroveň, jak Arnolda, tak Kimmicha, i když, no dobře, o trošku víc bych dal Arnolda, ale dejme tomu třeba s tím, že 86 Arnold, 85 Kimmich, to by bylo třeba moje hodnocení. Každopádně, jak Arnold nemůže být v top 100? Ty vole, v top 100, jeden z nejlepších pravých backů na světě a není v top 100. To je pro mě taky zase jako úplný úlet a podhodnocení Liverpoolu. To už je vlastně druhý hráč a hned další bude třetí hráč Liverpoolu. Prostě myslím si, že některý hráči Liverpoolu nejsou dostatečně ohodnocení. Nebo respektive, dostáváme se ke třetímu, je to Alisson, má 89. Nechci říct, že 89 je málo, ale Stegen má dopadlo 90. Jako 89 pro Alisson je podle mě dostatečný. To bych neměnil, já si myslím, že to stačí. Možná bych mu dal 90, ale to už jsou kosmetické úpravy. Ale co je podstatný, takže Stegen má víc. Zase jenom protože hraje v Barceloně, která je marketingově silnější, a Stegen zase je to skvělý golman, dal by ho do top 5 nejlepších golmanů na světě, ale nemůže být lepší než Alisson. To je prostě, to je nesmysl, to je úplný úlet. Takže asi tak a nekončíme těma bullshitama, pokračujeme dál, máme tady poslední dva teda, ale Ronaldo má sílu ve FIFA 78, ano, Ronaldo 78, Kane 83, Leva 82, Suarez 84. Jakoby nic proti těm útočníkům, ale do prdele, jak Ronaldo může mít menší sílu než kdokoliv, kromě Lukaka. Jo, prostě Ronaldo, právě on vyniká v tom, že je extrémně silný, je skoro nemožný odstavit od míče. On je asi nejvíc vysportovaný fotbalista a reálně neumím si představit, že někdo je silnější než on. Jo, dobře, Lukaku. A dobře, najdou se ještě nějaký jiný hráči, kteří ale jsou vysloveně, jdeme tomu hráči do vápna, jenom do souboje a jsou třeba pomalí, ale reálně prostě jak Kane, Leva nebo Suarez můžou mít prostě větší sílu než Ronaldo, to je za mě úplný jako úlet. A myslím si, že tenhle bullshit už byl na minulý FIFA. OK, tak tohle bylo hodnocení ratingu, vy mi do komentářů napište, který hodnocení bylo podle vás největší bullshit, co vy nechápete, kde vy si myslíte, že FIFA udělala prostě největší fail. Dejte mi to všechno vědět do komentářů, klidně i pokud s něčím nesouhlasíte, co jsem řekl v tomhle videu, napište to dolů a zkuste nějakým rozumným způsobem vysvětlit, proč třeba, když to bude dávat smysl, tak o tom rád pokecám, odpovím vám. No a pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.